já jdu radši. Hele, točím to už, jo. Už to točím, vole. To je dobrý, to stihnu. Dělej kšilt. Hej, mě se fakt vyvíjí baterka. A děláš kšilt? Hej, tak tohle tam musíš dát, vole. Kdo máš kšilt, vole? Kvole. Pojď, tak už si tady klačeme. Já jsem Petr, tohle je Dominik. Tohle jsou naše nový pára. Znova, vole. To je tady post. Ty vole. Já mě se rozumím. Zdar lidi, já jsem Petr, tohle je Dominik a tohle jsou naše nový fára. To se vám nevolal Patrik. Ne. Prej doleva. Prejdem rovně. Prejdem rovně. Doleva. Prej rovně. Co? Čo lidi, koukejte, vole. Kufrů, vole, no, kokotí.
bych vás taky nějak provedl mým autem, aby to nebyly nějaký záběry, tak vám taky něco řeknu o tom autě. Je to asi, nevím, kolik to může být dní, 5 dní? Od té doby, co jsme točili ty záběry vlastně s tím Xamem. Počkej, jestli tady hodím reprák. Tak. Jestli se tam něco kliklo. Řeknu vám. Dva. Tady nechávají bordel, ale si z toho dělaj koš. Řeknu vám, co je to za auto. A k čemu ho mám. Kurva. Tak. Je to Aixam 505. 505. Motor má 6 kW. Myslím, nejsem si tak jistý. Takhle se teď nějak vypadá, už tam jsou udělali nějaký úpravy od té doby, co se točily ty záběry. Tady jsem si vyrobil takový zažní oko z pásu, nějaký nálepky. To nikoho nezajímá, tady se to bude dobarovat a nejvíc, co jsem pišný, jsou ty kola, jo. Čumte na to. To je styl jak svině. Tak, ukážu vám vlastně motor, který se otvírá tady. Počkejte. Kurva. Tak. Motor už je trochu vybarvený, jo, tady jsme si hráli s barvičkama. Takhle se nějak vypadá, je to jak motor do sykačky, ale stačí to. Má to tady ten sráč, to mě trochu sere, ale jde to. Tak. Jo, to je prostě můj Xam. Ukážu vám nějak interiér, jak vypadá, teď jsem to vysával. Tady čisto, jo. Sedačky paráda, jsou pohodlnější než ve Felici. Volant tady nálepku jsem si myslel, protože byl děravej, to už prostě ty Xamy mají, jak jsou starý. Tady palubovka. Tady se do toho sednem. Má to tady tachometr, má to na to 73321. A tady to má krásný hodiny. Nádrže se koukneme, kolik máme. Kurva, volant. No, něco pod půlkou. Včera jsme dost jezdili. Koupil jsem si tady držák na mobil. Řadičku to má dolů, dopředu, jednička, dozadu, zpátečka, klasika. Dokoupený ledky. Zapneš, svítěj. Na dveřích to mám. To je krása. Pak tady mě štve teda tady to. Na ten suchý zip. Tady ještě mám řadičku, to nevím. Jste nechal Vojtěch asi. No prostě klasika, paráda. Přes toho budou videa, jo. Belfast Racing. Dveře, ještě jsme dělali s babičkou interiér. Babička mi to tady leštila, jo. A už je tady dědeček, už musím mít. Ještě jsem si tady teda nějaký úpravy objednal jsem si tady za... To je za drobný nějaký... koncovku. Vejfuk, takže by to mohlo lípět, protože hnedka první den mi upadl vejfuk. Takže mám objednaný novej. A ještě jsem objednal jednu věc. Dědeček ještě zajel nakoupit, takže mám ještě chvilku čas. Co mám ještě ukázat kufr. Tak páčka otevřete, boom. Ten jsem musel lepit, jsem to se dobře zavírá. Otevřen kufr tady. Guma na motorku, mikinu tady mám, nějaký bordel, tam hranolky a patník, to je můj držák na kufr. Tam rádio, to se tam ještě musí dát dopředu. Kufr to má docela velký, jeli jsme tam už ve 4, myslím. Paráda. Jo, ještě mě přijdou, jo, ještě mám objednaný u Strady ty plynový spěry mě sežené. Plus se bude ještě v tomhle týdnu, tady už jsme stříkali takhle jakoby ten rámeček a vidíte, jak to tady je humusácký. Takže tady to vlastně, tady ty části budu stříknout. Ale ne sprayem, protože by to bylo prej hnusný. A ještě jsem přemýšlel, že by si vzal tady nárazník buď na černo, nebo na tuhle modrozelenou metalízu. Tady to samý, jo. Tady už to je stříklý a tady se to musí vzít. Jo, upadlo mi zrcátko, takže to se musí zavařit. Co pak? No,
Už ani nevím. Jo, rádio tak nějak jako funguje. Funguje hezky. Musíte mít zaplej klíček, aby to šlo zapnout. Jo, prostě rádio funguje. Tady to má světla, klakson, všechno funguje, jak má. Takže já jsem spokojený. Jo, asi se budete ptát, kolik to stálo. Tohle auto neplatil jsem ho samozřejmě já, protože na to asi jako by nemám, že jo. Koupil mi ho táta ještě pak pro sestru. A vyšlo to za 65 tisíc. Krásný Aixam, jo. Určitě budou ještě nějaký tuningy. Tady se bude řezat do nárazníku, aby se tam dal sportovní filtr, bude mít to mít přímý sání. Jo, to už do budoucna. Do budoucna ještě dost času. Tady bude ta obrovská roura vzadu. Ještě vám pak ukážu, nebo možná v dalším videu, až přijde, tak vám ji natočím. Jo. A to je asi všechno, co jsem chtěl říct. Aixam 6 kW, nevím, prostě jede to krásně, řve to jak prase, je to randál, když to nastartuju a s tím vejfukem to bude řvát ještě víc, takže na to se těším. Takže se asi mějte a já jdu stříhat, ať už vám taky něco konečně vyjde.